nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odpočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z Roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. Dnečka závodníků uráží vzadu. Sakra! Mechanici v boxech nezruší napření. Lichtenberg má potíže. S jeho vozem není něco v pořádku. Lichtenberg je mimo. To si děláš srandu! Sakra! Taylor Anderson Angelo. Všichni mají šanci, protože pořád je o to. On? Na chvostu došlo k nepříjemné kolizi a je skutečně velmi nepříjemná. Máme výjimečný závod. Závodníci předvádějí strhující podíl. Do hajzlu! Tommy Angelo se ujímá vedení. Několik vozů si vytvořilo slušný náskok. Lichtenbergův konec celý závod skutečně otevřel. Každý cítí šanci na vítězství. Tohle je velmi těžká bitva o vedení. Vedoucí závodníci se vrhají.